Čau všichni, vítám vás zpátky u nového videa, tentokrát znovu o rozbalování brandu z boxu. Jak vidíte, jsme opět někde jinde, nejsme doma, jsem v práci, mám polední pauzu a jelikož mi teďka jedna z vás psala tímto tím zdravím Álo, že ten box je super a už i na Facebooku toho brandu z boxu jsem viděla, že se všichni chválí, to jsem říkala, že oženem polední pauzu, nebudu na oběd a rozbalím ho teďka, abych vám pak doma jenom to video mohla uploadovat. Já jsem se vás ptala, jestli vůbec mám teďka to video natáčet, protože vlastně minulý měsíc tam byl ten kód, ten máčknout zase, ten kód na slevu, takže spousta z vás se ho objednávalo, ale zase naopak mě teďka spoustu z vás psalo, že ho rozbalovat jako online mám. Takže teda vás přijádně budíš vyslyšeno a otvírám. Máme už moje sladkosti. Takže klasicky tady máme, že jo, tenhle ten papír tomu. A jdeme. Puding Amylon Retro. Jak to zní retro edice? Měli v Lidlu něco takového, ne? No takže je to úplně klasický puding v prášku s příchutí čokoláda višeň. Čokoláda višeň, to jsem asi tady nikdy ještě puding neviděla. Tak možná, protože to je fakt retro. Tak, další věc. Pedro pendrek s příchutí kola. A potom Pedro s příchutí tutti frutti. Já jsem si řekla, co je dneska, je čtvrtek, takže já jsem si řekla, že jako jo, včera ráno, že jako začnu hubnout a začnu jíst jako hodně zdravě a jenom zeleninu a takhle a maso. A teďka přijde brýmník, tam jsou samé takovýhle věci, takže já to budu muset hnedka někomu rozdat, protože bych to jinak sežrala, že? Protože já mám tyhle ty věci ráda, mám tady hrozný hummus, samý Ečka a já nevím co všechno, ale to mám fakt strašně ráda. Takže to jsou takovýhle jako pendrejky, ty tyčky, jak jsme tomu říkali. Tady jsou ty pásky a potom tady jsou ještě Pedro veselý špuntíci, jo. Cukrovinky, želez s ovocnými příchutěmi. Nebo to já to jako roztomila, jo, ale no, dobrý. Tak, další věc. Pak se k tomu vrátíme, co tam bude dál. Minerytky ze sezame. To jsou od té firmy West, to tam takový občas bývá. A jsou to krekry sypané sezamem. Další věc. Potom tady je čaj. Maliny a citron pro studenou i teplou přípravu, což je super. Sice trošku po létě, už to je trošku s křížkem po funuse, jak se říká, ale to nevadí do práce, jsou super. Dám teda nateče voda tady dneska v práci ještě k tomu, takže já si ten čaj dneska teda jako neudělám, maximálně až doma. Ale je to teda od Megafitu a Megafit si myslím, že dělá dobrý čaje, mám je hodně ráda a mám prostě ráda od nich čaje s chili, takže takový tip pro vás Megafit. Tak, potom tady nějaký pivo, který má 7,7%, takže to je nářez jako kráva, ne, nářez jako medvěd, protože to je bílý, bear beer asi, že jo. No, takže to je nějaký pivo, vypadá to, že je dánský, pak je to na papíru. Pak je tady nějaká věc a to je ananasová šťáva, 100%, to vypadá moc pěkně. 100% lisovaná šťáva, žádná celá 63 kg ananasu, bez dodatečného cukru, barev a konzervantů. Minimální trvanlivost. Tak to zkusím hned. Já už jsem vám slíbila, že budu ochutnávat. Takže to zkusím. Mě to teda chutná. Samýchala jsem to asi, jo. Mě třeba chutná i ananasový jemok, ten byl taky dobrý. Ananasový jemok. Jo, tak to je dobrý. A ta lahvička je taková roztomilá, že? Pokračujem. A jde úplně naprosto nezdravý věci. Svíčková blond omáčka a kuřena paprice. Kuřena paprice já obecně moc ráda nemám. Ale to mě nějak jako úplně jako neláká. Ale já to snad zkusím. 300 ml vody, 200 ml mléka, vlijte do hrnce, přivejte kvaru, přidejte pastu z vaničky a za stálého míchání vařte 8 minut. Jo, a já tohle to na to zkusím, protože mě opravdu zajímá, jak to bude chutnat, protože to přece nemůže být dobrý, že jo? No, uvidíme. Takže to jsou tady dvě takovýhle vaničky. A poslední věc, taková velká krabička, je tady fitness celozrnné cereálie. Vaše oblíbené cereálie fitness nyní obsahují o 30% méně cukru. Ale tak to je dobrý a to se zrovna asi nechám v práci, protože to jako snídám takhle v práci často. Doma tolik ne, protože doma snídám o víkendu, tak tam se spíš dám chleba vždycky se šunkou a s nutelou. Ale
Tohle je dobrý. No. A tak já si myslím, že obecně to je docela jako dobrý box. Mrkneme, kolik co stojí a co jsou teda novinky. Takže Pedro Veselý špuntíci. Stojí to 13 korun a je to novinka z července. Pak je tady kola, Pedro kola Pedriky a toto jsou ty pásky. To stojí taky 15 korun a je to taky novinka z července. A co to měla, je tam jako ovocná šťáva vždycky. Pedro v příchutí koli a je tam 15% ovocné šťávy. To by mě zajímalo, jaká ovocná šťáva v tom je. Aha, koncentrát šťávy z hroznového vína. No, asi nekecaj. Pak jsou tady Westmini rybky, kdy stojí 17 korun a je to novinka z ledna 2015. Pak je tady tenhle ten čajík, ten tady není, kdo bude... Jo, tady. Megafit, myslím, 54 korun, oni jsou drahý ty čaje, ale fakt mám ráda. Pak tam ještě může být třešňová, ale tak to možná to nové dobrý. Pak je puding, ten stojí 6 korun. Pak je tady ten juicy, ten stojí 28 korun, ten 4 litr, ale je fakt teda dobrý. To jo. Já by mě i zajímalo, kde se to dá koupit. Jestli to někdo znáte, tak to napište do komentářů, jestli víte, kde to mám koupit. Pak je tady tenhle ten pívák, prémiový ležák, dánský. To stojí 37 korun a splňuje i přísné požadavky na potraviny košer. Tak jo. A pak jsou tady tohle ty omáčky, které vlastně stojí 30 korun, no. To říkám, z toho nejsem nadšená, ale to svíčkou zkusím, protože to mě opravdu teda zajímá. No a to jsou novinky, to jsem ještě neřekla. Pivo je 2015 a tohle to je taky 2015. Jo, červené z let 2015, takže to je nový. Jo, a pak ty fitness ještě, to jsem ještě zapomněla říct, to je červen 2015. Takže tam jsou všechno relativně novinky. A jako kdybych nemusela hubnout, nebo nechtěla hubnout, tak jako ty Pedra, ty s ním hnedka, to mám ráda, tyhle ty nezdravý sladkosti. Čajík super, pivo taky ochutnám, to mě zajímá, to ochutná jako 7,7%. Ty věstky to moc teda nemusím, juicy dobrý, Nestlé taky dobrý, ten puding, no pudinky já, že bych to doma dělala, to ne, ale tak jako doma to nestratím, moc to neskazí. A musím říct, že jsem spokojená. Schválně mě napište, vy co jste si ten box objednávali vlastně na základě toho kódu, který jsem vám vlastně tam dávala minulý měsíc. Jestli jste spokojení a jestli budete v tom předplatném pokračovat, anebo nebudete. A to vás chci jenom upozornit, že pokud teda už jako nechcete zářivý box, tak abyste si to do 5. září zrušili na tom Brandnus boxu, aby vám pak nepřišel další a nebude jste na mě pak nějaký třeba hustý, že se to můžu já, když jsem vám to neřekla, takže vám to říkám. Tak. A já mám hrozný hlad, takže já si jdu dát jogurt s chia semínkama, protože tohleto mám připravený k obědu. Tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím. Čau.